Posloucháte .net.cz, podcast od vývojářů pro vývojáře o technologiích Microsoftu a o všem, co nás kolem nich zaujalo. Tohle je 45. epizoda. Asi vás nepřekvapí, že tady je Martin Šimeček a taky Vojta Mádr. A dneska pokračujeme v takové minisérii různých typů a stylů programování a vývoje a zaměříme se na funkcionální programování, ale nebudeme si povídat o F-Sharpu, což by vás asi napadlo jako taková ta hlavní varianta, ale podíváme se na to, jak se dá funkcionálně programovat v C-Sharpu. Pozvali jsme si na to dva zajímavé hosty. Tak my jsme si pozvali dva hosty ze firmy Muse System a můžete se nám představit? Jo. Dobrý den, tak já jsem Honza Široký, pracuji jako CTO v Muse System, jsem vlastně úplně od začátku a abych tak nějak krátce řekl, co děláme, tak vyvíjíme platformu Software as a Service pro hotely a hosty hotelů. To znamená, všichni zaměstnanci těch hotelů to používají a zároveň i hosti těch hotelů to používají. A celý to je udělaný, no backend je v C-Sharpu a v .NETu, hostony to je na Azure a hotelieru vlastně stačí jenom prohlížeč a nic víc. Jo, ahoj, já jsem Pepa a pracuji u Muse jako backend vývojář, kde se starám o infrastrukturu, architekturu, deploy a podobné věci. Vyvíjíte funkcionálně, nebo se hodně staráte o funkcionální programování, víte nám víc, co to vlastně je to funkcionální programování, proč by to lidi měli používat? No tak vlastně to funkcionální programování je jakoby i inherentně starší než to objektové programování a přináší prostě spoustu výhod, které dřív prostě nebyly tolik vidět hlavně kvůli nedostatku paměti, ale vlastně přináší jakoby spoustu výhod, kterýho člověka ani třeba nenapadne. Jedna takových hlavních taháků právě v poslední době je jako konkurence a paralelismus, který si dělá jako mnohem jednodušejíc, ale těch konceptů je jako spousta. A takový jako gro toho funkcionální programování je, že vlastně funkce vrací to stejný na ten samý výstup, takže vlastně nešahá na svět, snaží se nešahat na svět kolem sebe a je takzvaně pure. Takže pure znamená, že když dostane stejný vstupy, tak pokaždý vrátí stejný výstup, je to tak? Je to tak a zároveň to neovlivní nic jiného. Takže v tom programu se dá to volání funkce, by se dalo ve zdrojáku nahradit tou návratovou hodnotou a neovlivní to ten program. Určitě známe objektově orientovaný programování, povídali jsme si o aspektově orientovaném programování. Můžete přiblížit, jaký je vztah třeba těchto dvou konceptů s funkcionálním programováním? Tak já bych asi řekl, že funkcionální programování není úplně v konfliktu s objektově orientovaným programováním. Ten opak funkcionálního programování se jmenuje imperativní programování a dá se to představit tak, že imperativní program je v nejjednodušší podobě, je to prostě assembler, je to seznam nějakých instrukcí, které ten počítač vykonává sekvenčně. Zatímco funkcionální programování se dá chápat, celý program se dá chápat jako nějaký matematický výraz. Vykonání toho programu je vlastně zjednodušování toho výrazu až na tu koncovou jednu hodnotu. Je to těžký? Musím být matematik, abych mohl programovat funkcionálně? To je taková jako common misunderstanding jako toho, že právě člověk musí mít PhD z informatiky, aby mohl. A určitě ne, sice jako ta teorie zatím je hodně těžká, ale tu člověk jako vůbec nepotřebuje. My právě v Muse máme jako spoustu vývojářů, který tu teorii zatím nějak jako tolik neto, ale ty jako základní koncepty, které se v tom C-Sharpu hodí, se byli schopni naučit jako v rámci i dní pomalu. Takže určitě ne. Pak taky záleží na tom, s jakým jazykem vlastně začnete. Když začnete programovat s hardcore funkcionálním jazykem, tak nejdřív musíte pochopit, je tam velká bariéra vstupu, řekněme do toho. Musíte pochopit všechny ty koncepty, abyste vůbec byli schopni napsat nějaký jednoduchý základní program. Zatímco F-Sharp je daleko přístupnější, řekněme, anebo i Scala, což je jazyk, ze kterého já se hodně inspiruju. Vlastně jsem ve škole pár let v tom dělal jako na full time různý projekty a snažíme se v tom C-Sharpu k tomu přistupovat podobně jako v té Scale, to znamená, v té Scale můžete programovat imperativně, vůbec nemusíte používat ty funkcionální koncepty, ale už ty funkcionální koncepty jsou zároveň v tom jazyce Scala
udělaný, takže pokud chcete, můžete postupně je začít využívat víc a víc a teoreticky pak v tom té skale můžete programovat čistě funkcionálně, ale nemusíte. Takže pokud by třeba někdo chtěl začít s Haskellem, tak to asi úplně nedoporučuju, ale například ta skala nebo F-Sharp jsou daleko přístupnější pro začátek, protože tam v té skale je postavená na Javě, F-Sharp využívá .NET a knihovny .NETu, takže je tam nějaká podobnost a je něco, čeho se můžete chytit a na čem začít, s čím začít. Já jako než bych to dal posunul k těm jazykům a k tomu C-Sharpu, bych se chtěl zeptat. Já často s funkcionální programování slyším takový dva pojmy, což je mutable a immutable property. Můžete to třeba trošku rozvíst, jako pro lidi, co třeba to často slyší a nevědějí, co to je? Vlastně rozdíl mezi mutable a immutable je jako prakticky překlad měný a neměný, to znamená něco, co je immutable, tak se nemůže jako změnit jakkoliv, to znamená, že vytesá se to do kamene a už to tam prostě navždy zůstane. A vlastně je to spojený s tím funkcionálním programováním, protože aby člověk docílil tý jako purity té funkce, že vrací pořád to stejný, tak ona nesmí jako měnit nic. Musí se jenom vytvářet nový, takže v momentě, kdy mám prostě třídu a chci na ní něco změnit, tak ji jako neměním, ale vytvořím novou, která má změněný to původní. A právě to má jakoby ty výhody, jedno z největších je právě to paralelní programování, vlastně největší problém prostě konkurenci multithreadingu a tak je prostě to, že se šahá na nějaký sdílený stav, když to v tom funkcionálně právě, že ty stavy jsou jako žádný, jako nejsou, je prostě to se udělá tak už jednou je, to znamená, že ty vlákna na to můžou normálně v pohodě číst, není tam žádný prostě race condition nebo něco takového. Tak to má ještě jednu takovou pragmatickou výhodu, že když se prostě podíváte na ten zdroják a čtete si tu jednu funkci, tak vlastně to je to, co vám stačí k tomu, abyste to pochopili. Nemusíte znát žádný kontext okolo, nemusíte jako držet v paměti, že pokud se ta funkce zavolá v tady tom stavu, tak se chová takhle, pokud se zavolá v jiném stavu, tak se chová jinak. Prostě stačí vám kouknout jenom od začátku deklarace funkce po poslední složenou závorku a to je ta kompletní informace, která vám stačí. Takže z mýho pohledu to i hodně přispívá k pochopitelnosti toho programu, že vlastně můžete jít po jednotlivých blokách a ty se akorát skládají dohromady. Takže vlastně můžeme říct, že pohledem na signaturu té funkce nebo metody, když jsme pak třeba v C-Sharpu, můžeme si být jistý, že žádný další vstupy tam se tam někde vevnitř neobjevujou. Třeba, že by si to bralo datum a čas ze systému nebo něco takového. Prostě všechno, co tam vstupuje jako parametr, se používá a nic jiného. Přesně tak, to vlastně potom, když mám nějakou funkci, třeba console write line a dám lidí prostě něco, tak mám jistotu, že to na ní něco nemění, když to jako normálně prostě žádná jako metoda mi negarantuje, že mi na ty věci nebude šahat, mění se jak chce a tak, což může být docela nepříjemný, ale právě ta signatura té funkce vlastně jako skoro určuje tu implementaci, by se dalo říct, že jako jasně říká, co se v té funkci děje. A můžu se teda představit jako nějakou pipeline, teda, že začnu se z nějakého bodu a postupně jakoby přidávám něco jako bašová pipeline třeba? V zásadě jo, já bych se spíš představil jako strom, protože funkce mají víc parametrů, takže vlastně se to větví, jedna funkce, její vstupy jsou výsledkem jiných funkcí, takže se dá představit spíš jako strom, ale jako nejjednodušší strom je pipeline, což je vlastně sekvence. Vy jste na to už narazili, tam může být hodně zajímavý i ten paralelismus třeba, když si ten program nebo tu funkci pustím jednou, jako sám, tak mi to funguje krásně, protože to může to dělat cokoliv, jako může to být třída, která má vnitřní stav nějaký counter a prostě v té funkci bude tenhle ten counter procházet a neustále ho zvětšovat a pak třeba to číslo násobit dvěma. Tak když si to pustím jednou, tak je to v cajku. Jakmile si to ale pustím na několika vláknech paralelně, třeba pomocí nějakého S-paralel v linku, tak zjistím, že ty výsledky vlastně nevycházejí, že ty vlákna si tam šahají přes sebe. Takže tohle dokáže vyřešit funkcionální programování, pomoct mi s tím. Přesně tak, je vlastně knížka od Marka Siemena, která se jmenuje Konkurenci.net, je docela známá a tam začíná tím, že pokud chce člověk dělat nějak rozumět konkurenci, tak se první musí naučit funkcionálně programovat a celá knížka je vlastně o tom. I on byl jakoby dřív objektový programátor a pak právě objevil to funkcionální programování a teď se věnuje jakoby jenom tomu. Ale jako je to tak přesně, že vlastně když mám ve funkcionálním programování ani nemáme jakoby žádný loopy, žádný while a podobně, ale když mám nějaký monolitický loop, který prostě upravuje nějak ty proměny, tak paralyzovat je nemožný, ale pokud vemu třeba funkci aggregate z linku, která je jakoby v
funkcionální, tak ta jakoby se nespolíhá na, nebo ne, no, když na programu Pure, tak se nespolíhá na nějaký jako nějaký stav, který pořád updateuje, ale právě ten strom jakoby od těch listů shromažďuje informace a ten strom se dá vykonat právě paralelně, až dojde jakoby do toho kořene s tím výsledkem. Není to pak moc ukecaný, že musím poskytnout všechny parametry na vstupu, tak mně to přijde pak jako dost práce, když už je to nějaká složitější funkce nebo metoda. Takže opravdu tam musím pořád vypisovat a pořád si předávat ty parametry. To zároveň jo i ne. Za prvý, pokud ta funkce má tolik parametrů, tak nejspíš dělá něco blbě a to, že je to skrytý nějakým jako globálním stavem nebo dependency injection nebo se tak je vlastně jakoby špatně, nebo že člověk jako nevidí prostě, co ta funkce vlastně všechno jako potřebuje, ale potom jsou nějaké jako advanced koncepty, které jako umožňují skrýt prostě jakoby nějaký ty věci, o kterých se asi budeme bavit dál, ty už se jako pokročíš, ale že vlastně to jako není vidět v tom programu, i když to jakoby nějakým způsobem ty parametry předává, něco se tam děje a podobně. Plus tím, že to funkcionální programování není v opozici s objektovým programováním, tak místo toho, abych si pásoval 50 parametrů, tak si můžu udělat datový typ nebo dát třídu C Sharpu, který ty data obsahuje a předávám si jeden, tady ten jeden parametr, který se, řekněme, musí propagovat několik úrovní dolů. A teď si vlastně otevřel jednu věc, co dependency injection a funkcionální programování? No, to je vlastně docela v rozporu dost. S tím, že teda samozřejmě není to tak, že pokud člověk, jako, jak jsme říkali, že tento funkcionální programování snažíme dělat jako inkrementálně, že to zlepšit. To znamená, my třeba normálně používáme dependency injection, ale úplně jakoby v těch Pure jazycích prostě, nebo jako pokud by to chtěl člověk, tak tam to určitě není, protože závislosti vlastně přinášejí ty side efekty, které v těch funkcích jakoby člověk nechce. Ale pokud má funkce nějakou závislost, tak se musí předat parametrem za závislost. Takže tam dependency injection se dá chápat tak, že všechny dependence se musí parametrama předat té funkci, aby je mohla používat. No a tak já bych se možná posunul k těm jazykům, se vrátil. Vy teda píšete hlavně v C-Sharpu, který jako spousta lidí používá objektově, tak kde jsou třeba ty funkcionální části toho C-Sharpu, nebo který ty funkcionální části tam můžete najít? Kdybyste teda začal jako úplný nováček, co je to teda funkcionální C-Sharp, když to řeknu tak, takhle obecně? Tak má funkce. Funkce jsou data, takže funkce se dají předávat jako parametry jiných funkcí. Funkce ve smyslu je to jako datový typ funkc. No, ano. Delegáty, no. Ono vlastně nemusíte používat nic z knihoven nebo tak, abyste programovali funkcionálně. Stačí vlastně dodržovat ty koncepty. To znamená, že moje třídy budou immutable, pokud možno. U nás samozřejmě nedodržujeme to, nevynucujeme to striktně, ale pravidlo máme takový, že by default dělejte třídy immutable a jenom v nezbytně nutných odůvodněných případech to můžete udělat mutable. A tím, že jsme v C-Sharpu, tak vlastně nejsme donucený tím jazykem, aby jsme všechno dělali immutable. Takže v C-Sharpu můžeme si dovolit jako porušovat ty pravidla a dělat věci mutable, pokud to například ten algoritmus jde zapsat velmi krátce s mutable datovou strukturou a když tu mutabilitu držíte lokálně jenom v nějakým malým omezeným prostoru a navenek se to netváří mutable, tak to je v zásadě v pohodě. Další věc, třeba ty pure funkce, to taky v C-Sharpu můžete psát, aniž byste k tomu potřebovali nějaký tooling okolo. A vlastně z těch dalších jako features, co to nějakým způsobem jako podporujou, tak jsou to ty delegáti, je to určitě linkyu, to je jako hodně funkcionální koncept, který je spjatý dokonce i s tou teorií a tak. A potom vlastně v C-Sharpu 8 se přibude pattern matching pořádnej, což je vlastně taky jakoby koncept, který není jako funkcionální, ale je hodně jako užitečný právě. A co to znamená? Pattern matching, že vlastně takový switch na steroid, jak se to dá představit, který jakože ve switchi prostě můžete v těch casech mít jako různé věci, jako třeba typ třídy nebo hodnotu a ten pattern matching tam dovolil mít vlastně mít jakýkoliv libovolný pattern, že tam můžete to přesadit trochu jako regex na stringu, tak ale jakoby prostě regex na objektu. S tím, že velká výhoda toho, že to si dělat po smyčce a co většinou všech jazycích, že je takzvaný exhaustive, to znamená, že vás compiler donutí pokrýt všechny případy. To znamená, že když budu mít klasu, která od který dědí nějaký tři a já v tom switchi pokryju jenom dvě, tak se mi to neskompiluje.
Jak se ještě možná vrátil, jak jsme mluvili, immutable property v C-sharpu, když řekneme úplně pro začátečníka, co si pod tím mám představit? Je to jakoby načtená klása, jako udělaný s konstruktorem, nebo je to statická klása? Je to normální třída, jejíž property, když je deklarujete, tak má jenom getter, což znamená, že dají se nasetovat jednou v konstruktoru a od té doby se nezměnějí. Tím pádem naimplementuju konstruktor, tam nasetuju ty property a od té doby se to nemění. Takže když je chci změnit, tak musím mít funkci, která vrátí vlastně novou instanci, která už je změněná. Jo. Je to tak. A druhá taková jakoby výhoda, o který se zase až tak neví nebo nebere v potaz, že tím, že jsou ty třídy neměnné, tak vám vlastně stačí jedna na celý běh toho programu. To znamená, můžete ty třídy sdílet napříč různýma algoritmama, řekněme, částma systému. Pokud máte například třídu, která reprezentuje nulu jako hodnotu v eurech, takže jakoby 0 euro, což je nějaká číslo a měna, tak tohle tu nulu můžete sdílet napříč celým kódem a je to vlastně jedna jediná instance v celém programu. To znamená, že ušetříte tím i alokaci a tak dále, že například ten algoritmus, který sčítá dvě jmeny, tak pokud výsledek je nula, tak nevyrobí novou nulu, ale má někde nakešovanou tu starou nulu, kterou už jenom reuse a vrátí vlastně referenci na tu jednu existující nulu. To souvisí vlastně ještě s tím, že hodně lidí se potom ptá, jak funguje třeba takový list, prostě když ho jako nemůžu změnit nebo tak. Ale právě díky tomu, že ten list je neměný, tak to nefunguje tak, že by jsem jako skopíroval všechny hodnoty a vytvořil nový list. Ale díky tomu, že on ví, že ta předchozí verze je prostě neměná, nikdo nic není, tak jemu si stačí přidat ten jeden prvek a pamatovat si, že ten zbytek je tamhle. Takže ty jako funkcionální datové struktury určitě jsou jako dost chytrý a takhle právě reusujou tu svoji, fungují trochu jak git, by se dalo říct třeba. Ale v rámci jazyka je to vývojář je od toho odstíněný. Protože tohle to řeší za ně třeba ten framework. Třeba jako v .NETu mám prostě list add a neřeším, co se děje. V .NETu jsou to ty systems collections immutable. No, ale jako je obecně známý, že naprogramovat nějakou hashmapu čistě funkcionálně je tvrdý oříšek. Když se s tím třeba jako běžný vývojář setká, že potřebuje tohle to řešit, aby třeba mohl sdílet i takovou věc jako společnou nulu, je to ve chvíli, kdy mám milion requestů za sekundu nebo stačí to i na nějakým menším projektu? Kdy jako už narazím, že tohle může být problém? My jsme na to nenarazili přímo jako problém, ale děláme různý reporty, kde prostě je to report za období, za rok a velký hotel, který má 1000 rezervací denně, takže to pak za rok, pokud nějak agregujete, tak tam těch čísel je fakt hodně a už se projeví i takováhle jako menší optimalizace s tím, že se nemusí alokovat 1 365 000krát nějaká nula. Pokud to je zrovna část toho reportu, která je ve většině případů nulová, jenom výjimečně je nenulová. A spíš k tomu funkcionálnímu programování, já bych na to nekoukal tak, že je to jako nějaká mantra, ke který se člověk musí cílit. Spíš já jsem se k tomu dostal tak, že začal jsem programovat v té skale a vlastně se mi to hrozně líbilo. Líbilo se mi, že ten program můžu napsat kratší, že je to expresivnější, to znamená, že vlastně ten program vyjadřuje tu myšlenku, která je zatím. V každém programovacím jazyce nejste schopni napsat jenom tu myšlenku, musíte kolem toho napsat nějaký boilerplate, nějaký věci, aby to splňovalo tu syntaxi a tak dál. A vlastně ze C-sharpu jsem přešel do skaly a ve skale jsem cítil, že tady ten balast okolo je daleko menší než v C-sharpu. A vlastně pak pragmaticky, když jsme rozjížděli ten projekt, tak začít ho ve skale nebylo prostě reálný, protože skala v té době byla pomalu v experimentální fázi a i kdyby jsme to začali v té skale, tak sehnat další skala programátory v Praze nebo v České republice je prostě nereálný. Tak jsme šli spíš tou cestou, že hold budeme v C-sharpu, i když jako cítím, že v té skale by se mi programovalo líp, ale budu se snažit aplikovat ty myšlenky z těch jiných jazyků do toho C-sharpu. Tím, že C-sharp to některé ty funkcionality nemá v sobě zadrátovaný, tak jsme museli přesunout do knihovní úrovně, to znamená, že jsme si začali psát, nebo já jsem začal psát knihovnu, kde vlastně doplňuji ty nedostatky C-sharpu na úrovni knihovny. Samozřejmě, že to použití není tak hezký, protože je to knihovna, není to jazyk, kdyby to bylo přímo v jazyce, tak to bude daleko příjemnější, ale furt to je lepší, než to rozepisovat úplně dlouze. A teďka vlastně i ostatní členové u nás v týmu začali do tady ty knihovny kontribuovat, vylepšujou to a je to open source, takže se můžete podívat. Je to na GitHubu. Je to na GitHubu. Tak to určitě zalinkujeme.
Není to jediná, existuje ještě, myslím, že jedna nebo dvě, o tom Pepa něco může říct. Ta druhá se jmenuje Language Extensions a ta je jakoby asi úplně nejznámější, když člověk zadá funkcionální programy v C#. To je od člověka, který prostě dělal v Haskellu a byl nucený prostě dělat C# nějak, tak prakticky přepsal všechno, co bylo v Haskellu do C#. Je to jako obrovský. Ale právě ta nevýhoda jakoby toho language extension je, že tam je to vlastně ten, jak jsme mluvili z začátku, že ten jako entry point je hrozně vysoko, že prostě pochopit, co je to language extensions, je úplně stejný jako programovat ten Haskellu, takže když to ten FunkSharp, to je jako celkem malá prostě jako knihovna, kterou jako uchopit se dá fakt jako během jednoho dne. FunkSharp je to vaše. Jo. Já jsem viděl, že language extensions používají tu takovou tu funkcionalitu, že můžeš napsat using static a pak tam dát namespace, nebo teda statickou třídu, a pak vlastně všechno, co je na té statické třídě, tak volat rovnou. Takže třeba using static system.console a potom už stačí jenom psát write line. Využíváte třeba i tohle v té svojí knihovně? Nevyužíváme. Jako za mě tady to je jenom zkrátka, že nemusím psát tam ten, nebo zůstat na té statické třídy. A na druhou stranu mě se tady to, jako to je můj názor, moc nelíbí, protože vlastně nepoznám, když kouknu na ten kód, jestli to je nějaká lokální funkce nebo někde úplně jinak. Musím vidět nahoře všechny ty statické usingy, abych pak pochopil, co ta funkce dělá. Takže už to zase to skrývá něco, není to takový to, že kouknu a vidím. A to je třeba taky jeden z těch věcí, co my v té naší knihovně snažíme se dodržovat, je nějak nemít tam moc, řekněme, magie, nějaký automatický konverze typový, ty operátory a takovýhle věci, jako overridovat operátory, to z mýho pohledu je, pak když kouknu zase na ten kód a vidím tam nějaký plusko, tak očekávám, že to je prostě sčítání a ne, že to je nějaká magická operace, která mi udělá něco, co vlastně nevím. A musím si prokliknout to plusko, abych viděl, co to vlastně je zač. Mě napadá, jaký to má nevýhody? Čím se třeba setkáváte, kde máte problémy, co vám třeba zabere víc času, než třeba by vám zabere normálně objektově? No, nevýhody jsou v tom, že pokud by člověk jako začal třeba v tom C# a líbilo by se mu to, tak by přišel k těm knihovnám a potom se to líbilo hodně a naučil se o tom jako fakt dost, tak v tom C# to nejde vzít do toho extrému, jakože potom už jsou prostě určitý koncepty, které v tom Haskellu, ve Scala nebo ve F# vypadají prostě jako dobře, a jako, ale v tom C# je to hrozně moc věcí, protože ten C# vlastně postrádá nějakou lepší type inference, to znamená, že prostě potom všude mám ty typy a tím, jak jakoby každá ta funkce má tu jakoby honest signature, tak těch typů je tam jakoby hodně na tom výstupu a pak už jakoby to začíná být moc a taky mu chybí jakoby celkem dost jakoby nějaká vyšší abstrakce tomu C#, takže jakoby nějaký jako víc abstraktnější věci, které v těch funkcionálních jazycích jsou běžný, tak už tam moc dělat nejdou, ale to se týká jenom toho, když už je to jako hodně advanced, toho jako na tom nižší úrovni nějaký nevýhody, přímě moc nevím. Já taky moc nevím. A to je tím, že jsme v tom C# a prostě, když by to něco mělo jako nevýhodu, tak to prostě nepoužijem a použijem normální C#, jak ho lidi znají. Co jsem četl, tak vlastně Twitter, ten jede hodně ve Scale, tam se furt inspiruju, protože to je takový za mě jako healthy mix mezi oběma přístupama a tam třeba narazili na problémy, že různý týmy byly různě pokročilí. Řekněme, v primitivním jazyce, když máte expertního programátora a začátečnického programátora, tak tam ten rozdíl není až tak velký, protože ten jazyk prostě toho programátora drží v nějakých kolejích a nemůže moc vyčlenit. Takže když byste porovnali kód začátečníka a kód experta, tak tam poznáte rozdíly, ale nebudou to žádný dramatický rozdíly. Zatímco v těch funkcionálních jazycích a tam se ta abstrakce dá dotáhnout do takových úrovní, že vlastně ve Twitteru řešili, že měli dva týmy a jeden tým byl fakt složený z expertů, kteří studovali teorii kategorií a další matematické koncepty, které jsou vlastně zatím a napsali tu svoji část tak, že to nebyl zásadně nikdy jiný schopný pochopit, pokud nedostal dvoutýdenní školení a přednášky o tom, jako, co tím vlastně mysleli. Takže to za mě je trochu nevýhoda, že různý úrovně jsou schopni programovat jinak a nedá už se pak moc udržet v tom týmu nějaká konzistence znalostní. No a jak to teda děláte vy ve vašem týmu? Máte třeba nějaký coding standardy, kdy
máte pravidlo, jak má prostě ten kód vypadat, že když už teda jednou používám link, tak ho prostě musím používat všude, aby to bylo stejnoměrný nebo takhle? Co děláme třeba je, že si píšeme vlastně analyzéry, který jakoby s tím běží prostě při kompilaci kódu a ty analýzy právě zakazují nějaký věci, tím pádem jako enforcujeme prostě nějaký jako špatný použití věcí. Můžeš dát třeba příklad, co zakazujou? Jo, tak třeba sice nefunkcionální, ale prostě příklad je třeba použití daytime now. To je jakoby na serveru, že obecně špatně, protože to, kde běží server, by mělo být úplně jedno, takže to je třeba striktně zakázaný, takže prostě jde použít jenom prostě nějaký náš daytime provider, který prostě interně používá daytime na UTC nebo UTC now. Potom je to třeba třídění stringu bez lokalizace. To je prakticky jakoby náhodný třídění, když nemám lokalizaci, jestli je tam nebo tady, takže to je taky striktně zakázaný a vždycky se musí použít jakoby jenom na stringách order prostě s lokalizací. A těch věcí je takhle jakoby docela dost a preventuje to jako hodně bugů, že třeba potom už to jsou takové věci jako že máme zakázaný, třeba máme jakoby vlastní, jak porovnávat jako kvalitu věcí, aby byla víc silně typová, takže máme zakázanou tu jakoby klasickou a podobné věci. A takhle to jakoby toho programátora jako hrozně rychle naučí, že on vlastně přijde, napíše ten svůj kód vždycky a ten názor řekne, ne, použij místo tohodle, protože a takhle se vlastně jako, takže to je jeden způsob jakoby, jak to enforcovat. My na ten problém s tou různou úrovní programátorů moc nenarážíme, protože ta naše knihovna není zas tak pokročila. Jsou to spíš takové základní věci z toho funkcionálního programování, co se nám líbily a co jdou jednoduše aplikovat do toho C-Sharpu pomocí knihovny, takže tam ten problém moc nemáme. Ale ty analyzéry, to je myslím jako hodně dobrá věc a je celkem dost jednoduchý napsat si analyzér, který něco zakazuje. Takže my klidně zakazujeme jako věci z .NETu a děláme naše extension metody, které to nahrazují. Pepa tam vlastně narazil na tu silnou typovost. To není, jako jde to tak nějak ruku v ruce s tím funkcionálním programováním, ale není to jednak jedný. Silnou typovost můžete využít i v C-Sharpu a to je jedna z věcí, kterou my se hodně snažíme dodržovat, vynucovat těma analyzérama. Jako příklad uvedu, když parametr funkce je string email, tak správně by ta každá funkce, která má takový parametr, měla na začátku validovat, že ten email splňuje e-mailová adresa, že to splňuje tu e-mailovou adresu, což vede k duplikátnímu kódu na milionu míst a vlastně všechny ty funkce, co využívají ten e-mail, musí handlovat, že jestli je ten e-mail validní. Místo toho je lepší obalit si ten string do třídy e-mail, je to třída, která má jedinou propertu, prostě adres nebo něco a v konstruktoru si validuje, že to je validní adresa. A tímhletím způsobem se dá hodně věcí, hodně runtime chyb, řekněme, přenést do compile time času. Takže chyby, které normálně by vznikly až zabiju aplikace, se vlastně projeví při kompilaci. To vlastně souvisí s tím, jak jsme tady mluvili už o té opčně takových věcech, tak ve funkcionálním jakoby světě něco, čemu se říká algebraický datový typy. To jsou vlastně takový dva základní jakoby konstrukty na typu pomocí, než jde jako na namodelovat jak i libovolný typ jako v systému, jeden je právě end, jeden je or, ten end už v C-Sharpu je, jmenuje se tuple a to vlastně říká, že mám tohle a tohle a tohle a ještě tohle a potom například jako integer, string a double a tohle to je, nebo string, integer, double a tohle to je vlastně user, protože to je křestní jméno, příjmení, rok narození a něco dalšího. A potom ten opak je právě jakoby ten OR typ, nebo jak se mu jako říká koprodukt, oproti tomu předchozímu se říká produkt, tak to je zase OR, že mám buď tohle, nebo tamto. Což je jako hodně handy, že vlastně potom jsem schopný namodelovat třeba košík, že buď je košík, že je prázdný, takže v něm nemám žádný položky. Potom mám košík, ve kterém jsou položky a potom mám košík, který už je třeba zaplacený, dejme tomu. Takže potom v tom pattern matchingu, když mám ten switch, tak si matchnu ten košík a potom, pokud je prázdný, tak tam ani žádný položky nemám. Takže prostě nemůžu si je tam nějak jako prostě vymyslet nebo prostě tam jako na té typové úrovni vysloveně nemám. Potom, když prostě mám košík, který je neprázdný, tak mám zaručený prostě zase na té typové úrovni, že tam mám ty položky, že tam je prostě minimálně jedna. Potom, když je zaplacený, tak třeba na něm nemůžu zavolat metody jako zaplatit nebo prostě něco takového, že metoda zaplatit vysloveně bere třeba neprázdný košík jenom. Takže já si musím mečnout taky ten košík a jenom v tom jednom případě to můžu jakoby zavolat.
Jo, abych to nějak jako přirovnal k tomu, co v C-Sharpu je, třeba enumy, typický příklad, máte enum a máte 5 hodnot a na nějakém místě, kde se enum používá, tak máte nějaký switch nebo ify přes všech těch 5 hodnot a všechno funguje v pohodě, ale pak, když přidáte novou položku do toho enumu, tak správně byste měli projít veškerý kód a zkontrolovat, že na všech místech, kde se to používá, je tady ta nová položka ošetřená. Pokud si ten enum namodelujete pomocí těch algebraických datových typů, tak to je vlastně OR mezi nějakýma 5 konstantníma hodnotama a na tom místě, kde se to používá, tak vy musíte, nemůžete ten enum jakoby přečíst, ale musíte použít ten match, který vám vlastně vás donutí ohendlovat všech těch 5 možností a pokud byste tam přidali tu 6, tak vám to způsobí compile time error ve všech místech, kde se ten error používá, že tam zapomeň, není přidaný ten. To podobný případ je dědičnost. Máte třídu zvíře, ze který dědí kočka pes a taky když někde se pracuje s těma podtypama toho zvířete, tak je zase, tam je to vlastně i v zvíře je pes, udělej něco, i zvíře je kočka, udělej něco jiného. To všechno funguje v pohodě, pak podědíte další zvíře a musíte čekovat ten kód. No to právě mě napadlo, že ten OR je vlastně to samé jako dědičnost. Je to tak? Vlastně, nebo to samé. No, jakoby, když programuji funkcionálně, dejme tomu ve Sharpu, tak prostě dědičnost ani používat nebudu, vždycky použiju jako právě tady ten OR datový typ a řeší to vlastně jako řeší to, jako že ta spoustu lidí už přišlo na to, že ta dědičnost není úplně prostě ideální jako věc, že potom ty struktury jsou prostě obrovský a pak se zavádí takové věci, že klása musí být buď abstraktní nebo sealed, prostě aby se předešlo jakoby těm jako overloadům v tom mozku, jako co to, ale takhle mám prostě na jednom místě jenom na 6 řádkách, že zvíře je buď kočka, pes nebo tohle a mám vedle toho napsaný, co to vlastně jakoby má za poprty a ještě to mám jakoby compile time všude handlovaný. No. My tohle toho třeba používáme dost, že máme, řekněme tady pro to zvíře, máme normálně ty třídy nadefinované v C-Sharpu jako zvíře, kočka, pes, ale pak si uděláme ještě silně typový zvíře, což je coproduct mezi kočkou a psem. A to pak používáme v těch coproduct nebo ten OR. Takže místo toho, abychom jako parametr předávali zvíře, tak předáváme ten OR kočka pes. Takže a to jste si implementovali jako custom? No, jsme naimplementovali v té knihovně, takže to je v zásadě jako nějaký wrapper nad tím, ale je to silně typový, takže to vlastně typ toho parametru je OR, špičatá závorka, kočka, čárka, pes. Jo, můžeme si na to dát alias, že si dáme silně typový zvíře, což je vlastně alias za OR, kočka, pes. A takže i pak ten kód vypadá dobře, nemáte tam neskutečně dlouhý typy, ale zároveň pak v tom použití, když v té funkci dostanete to silně typový zvíře, tak musíte udělat ten match, který vám to vlastně rozpadne na ty jednotlivý casey. Takže jenom abych si to ještě srovnal, jestli to správně chápu, místo abych předával toho rodiče, to znamená i zvíře, protože to pak může být jakýkoliv, když mi tam někdo přidá tygr, tak by to taky prošlo, tak vy říkáte, musí to být zvíře, který je ale kočka anebo pes, nic jinýho. A vlastně tady ty algebraické datové typy jdou jako vzít hrozně dál a čím dál víc s nima člověk programuje, tím víc jako zjistí, jak je to jako dobrý nástroj. Já kdybych si měl vybrat jedinou feature do C-Sharpu, tak by to byly ty algebraické datové typy. Jako dost před vším ostatním. A vlastně, když to vemu potom dál, co je to vlastně jakoby reference? Reference je buď nějaká hodnota, nebo je to null. To zní úplně stejně jako ty algebraické datové typy a přesně to máme, nebo to existuje, říká se tomu opšna a opšna je přesně OR nic, nebo je tam hodnota a je jakoby enforcovaný, že člověk potom musí jakoby handlout v oba případy v tom kódu, takže zase tam má match a prostě dám to hodnotu a má zaručený, že tam ta hodnota je, anebo je empty, nic tam není a musí jakoby myslet nějaký kód. A ještě jedno hrozně hezký použití je exception handling. Tradičně máte funkci, která vrací nějaký výsledek a pokud se něco pokazí, tak vyhodí výjimku. Funkcionální přístup je ten, že výsledkem té funkce nebude integer, ale bude to OR, integer anebo exceptiona. Takže už z té deklarace té funkce poznáte, že to může vyhazovat výjimku, jakou to může vyhazovat výjimku a zároveň vás to nutí v tom místě, kde tu funkci voláte, ošetřit oba ty casey. Musíte ošetřit jak ten case, že ta funkce uspěje a udělat něco s tím výsledkem, anebo pak ošetřit ten druhý case, že to vyhodil výjimku. To je zase typický příklad, že vlastně z typový signatury funkce nepoznáte, jaký může vyhazovat výjimky. Myslím, že v Javě to nějak bylo, nebo je, takový ty deklarované výjimky, které se musí handlovat.
ale jako je to nepraktický kvůli tomu, že se to jakoby propaguje skrz tu hierarchii volání. Když to děláte takhle, tak pomocí toho algebraického datového typu, tohle konkrétně se jmenuje try, například try int je zkratka za integer or exception. Takže když pak deklarujete funkci, tak návratovým typem ty funkce je try int. A na tom místě, kde to vládne, musíte ošetřit oba ty casey. A potom se to vlastně dá vzít ještě dál, že vlastně ten try nemusí mít třeba jenom exceptionu, ale můžu si právě nadefinovat i ten error jako koprodukt, že? Takže dejme tomu, že prostě mám nějakou funkci třeba předej uživatele a to může selhat buď na tom, že ten uživatel už tam je, nebo že třeba ten uživatel je prostě nějakým způsobem, třeba že už jich máme moc. Takže to jsou tady ty dva casey a já, když kouknu na tu metodu, tak vůbec jako nevidím, jaký jsou vlastně ty dva casey. A většinou je to v nějaký dokumentaci, ta není updatovaná tak. A takhle když si napíšu, že error přidání usera je buď to, že už je, nebo že už jich máme moc, a potom ta funkce na ty typový úrovni vrací buď všechno v pořádku, nebo error usera, tak já mám potom jakoby jasně daný a vhandluju všechny ty casey, který vlastně chci. A ten jakoby rozdíl mezi tou Javou je ten, že ta Java vás jako nutí handlovat všechny ty výjimky. Když to já nechci handlovat třeba divide by zero exception, null reference, out of memory, to jako ta funkce nepředává. Normálně exceptiony jako můžu vyhodit, pokud vím, že ten caller s tím stejně nic neudělá. Prostě on nebude nejspíš handlovat to, že mi došla paměť. Jako to je prostě fail celého programu. Ale to, že mi dal špatného usera, to už by handlovat měl. A takhle jsem schopný jakoby zadefinovat nebo vrýt tu dokumentaci té funkce přímo do té její signatury a ještě to donutit jakoby toho callera všechno jako handlovat. To je v podstatě skvělý, protože to přesně, mám přesně ty případy, kdy máte tři možný exceptiony, tam máte try, to za prvé nepřehledný v kódu, za druhý člověk neví, co tam na každou tu úroveň dá, tak uznávám, že tohle ušetří neskutečně času. I... A navíc se to dá jakoby skládat, že vlastně já můžu mít prostě 10 těch operací, které vracejí error, ty můžu složit prostě do jedné a ten to přesně jakoby tam udělá to, že to provede třeba první dvě, pak to skončí s errorem, ty ostatní to neprovede, ten člověk to vůbec nevidí, nemám tam prostě ten jakoby imperativní try catch, ale prostě hezky poskládám jakoby ten strom, kde prostě ta výsledná funkce je jakoby buď ten výsledek, co jsem chtěl, anebo prostě klidně jako produkt hodně erroru, co se jako mohlo celý pokazit při tom výpočtu a třeba až v kontroleru můžu říct, dobře, tak prostě když to skončilo takhle, tak to je 404, když skončilo takhle, tak to je 400, když skončilo takhle blbě, tak to je úplně blbě, vyhodím výjimku a zareportuju prostě error vývojářům, že prostě něco špatně. A že takhle jsem schopný na různých e-callerech se chovat jakoby různě podle té výjimky. To musí být báječně testovatelný potom. Vlastně to, jedna ta výhoda toho funkcionální programování těch pure funkcí je to, že nepotřebuji žádný mocky, prostě zavolám tu funkci s parametrama a jako to, co vrátí, tak se podívám, co vrátila, což je jako extrémně jednoduchý. Jo. A řešíte unit testy? Jako máte napsaný nějaký unit testy? Nebo... Máme napsaný unit testy, ale není to nějak jako, neřekl bych, že to je jiný pro tu funkcionální část a ne nefunkcionální část. Vlastně z tohohle pohledu ty unit testy píšeme spíš pro to, co nám dávají smysl psát unit testy a pro co nám nedávají smysl píšem jiný typy testů. No já bych se ještě chtěl zeptat, jak je to s nabíráním lidma u vás? Jako, když vám přijdou teda noví lidi, jak rychle se třeba na to adaptujou, nebo kolik, jestli se některý jako hned poznáte, že na to nemají, jako takhle programovat funkcionálně. Přeci jenom na školách se to normálně neučí, co si budeme nalhávat, moc ne. Tak jako máte jako třeba úmrtnost, nebo kolik vůbec lidí třeba tam jde se zájmem, že je to fakt jako zajímá. No tak my už jako na pohovoru se ptáme, jako, jaký zkušenosti mají s funkcionálním programováním a tak, ale docela mám pocit, že pokud to ten člověk neumí, tak se ho celkem je schopný naučit v průběhu toho, jak to u nás využívá. Že ono, když se o tom mluví a i tady, jak o tom mluvíme hodně teoreticky, tak je to hodně obtížně představitelný, ale pak, když vlastně píšete reálně jednu funkci do toho programu, fixujete nějaký bug, tak tam použít jeden z těch 10 konceptů je celkem jednoduchý. A pokud to ten člověk nepoužije, tak v code review mu někdo řekne, jak by to měl použít, buď v code review, nebo už mu to analyzer řekne přímo při buildu. A vlastně řekněme, prvním pull requestem se naučí první koncept jeden. Ten pak začne používat a po čase za týden, dva se narazí na jiné místo, kde najednou by se vyplatilo aplikovat, řekněme, ty algebraické datové typy, tak ho to naučíme. Takže spíš to, jako ten...
postup, jakým to děláme, že vlastně nevyžadujeme to jako podmínku pro to u nás pracovat, protože víme, že ty lidi jsou schopni se to celkem jednoduše naučit v průběhu. Takže nám vlastně, a to je ten důvod, proč jsme to udělali tím způsobem, jak jsme to udělali s tím C-Sharpem, že vlastně my můžeme nabírat generický C-Sharp programátory vlastně z libovolných škol a i bez škol. Máme člověka, který je vlastně úplně bez škol a přejímá to hrozně rychle. Takže myslím si, že to je celkem jednoduchý, ale taky to není tím, že my nejdeme úplně jako do hardcore funkcionálního programování. My se držíme někde tak jako řekněme hodně jako basic. Doporučili byste třeba někomu, jak má s tím začít, když třeba není ve firmě jako u vás, kde už to třeba máte rozjetý, tak jako jak se vlastně do toho pustit, na co se podívat, co si vyzkoušet? Já většinou, když se koukám na nějaký talky nebo přednášky online o programování, tak to není moc o C-Sharpu, protože tam se to až tolik neděje, ale spíš se právě snažím koukat do nějakých jako na talky z funkcionálních konferencí, kde má to různý úrovně a tam spíš jako si rozšířím ty obzory, vidím, co je zajímavý a to se pak snažím aplikovat v tom, co já dělám. Protože ten C-Sharp tam všichni sledujou, koukají na nejnovější novinky, ale i C-Sharp 8, to, co přinese vlastně z toho pohledu funkcionálního programování, není nic světobornýho. Je to jako takový syntax sugar, řekněme, a nějakých pár věcí navíc, který jako by C-Sharp okoukal od ostatních jazyků a plus něco jako svýho. Takže když chci začít, tak bych asi se třeba zaměřil na nějaký jeden ten koncept a ten se snažil dodržovat. Třeba ta immutabilita, to je takový nejjednodušší, tak prostě začít si říct, nebudu dělat mutable třídy. Případně napsat si ten analyzátor na to, který to může celkem jednoduše čekovat. A ty analyzátory se dají zase vypínat nebo zapínat. Takže jeden z těch našich postupů je, že třeba uděláme nějaký nový koncept a ten začneme tak jako rozvolněně používat. A postupně, až se to vreje všem jako do krve, všichni se s tím jako srozumějí, třeba za půl roku, tak po tom půl roce můžeme udělat analyzátor, který vlastně zablokuje nebo zakáže to, co by se předtím psalo. Takže to nemusíme to dělat, že uděláme nový koncept a hned to začneme od všech vynucovat, ale spíš, že to postupně se jako uchytí mezi těma lidma. A i pokud se to neuchytí, tak to zrušíme. Tam vlastně, jako jak já jsem se třeba naučil funkcionálně programovat, takže jsem si přečetl 5 knížek, ale prostě, jakoby, tím chci říct, že přečíst si knížku jako taky, těch knížek je fakt spousta, je i dokonce, myslím, funkcionálně programování v C-Sharpu přímo knížka, nevím teda, jak moc je dobrá, špatná nebo tak, ale i ten Louty, ten, co dělá to Language Extensions, tak tam má jakoby takovou, řekněme, větší dokumentaci, kde spíš popisuje ty koncepty a ukazuje to na tý, jakoby, jeho knihovně, takže tam se třeba taky dá začít nebo tak. Já jsem se k tomu spíš dostal tak, že ne, že bych si řekl, chci funkcionálně programovat, ale viděl jsem funkcionální jazyk a jako líbilo se mi to, tak jsem řekl, to chci taky dělat C-Sharp, tak to začnu používat. A tím, že se mi to líbilo, tak jsem pak si říkal, a co tam máte dál? Jako, co ještě byste mi nabídli, že bych mohl začít používat a jako, že mi to zpřehlední a zjednoduší kód? Možná, co si myslím, že ještě stojí za zmínku, co mi jako hlavně za začátku, když jsem se to učil, mi jako dávalo jako zabrat, že o tom nikdo moc nemluví, a to je IO v tom funkcionálním programování, že vlastně ta message toho funkcionálního programování je, že teda neměníme prostě žádný stav, ale pokud by aplikace neměnila stav, tak je celkem k ničemu tomu zákazníkovi, prostě databáze tam bude vždycky a takovýhle věci, tak vlastně cílem toho funkcionálního programování není tady to jakoby eliminovat, protože to bylo k ničemu, ale jakoby minimalizovat to prostě na jedno místo. Dá se to vzít až do takových extrémů, že každá věc, která je nějakým způsobem jako takhle má nějakou komunikaci se jako okolní se tím tak, vrací prostě nějaký typ, který se jmenuje IO a potom se snažím jakoby ten typ mít co nejvýš jakoby v té hierarchii toho volání. Takže vlastně takový ideální jako přístup je natáhnout si data do paměti, prohnat je tou pipelineou nebo právě tím stromem a uložit je na konci prostě. Aby to co největší část toho programu byla právě jakoby ta pure a jenom jakoby na těch okrajích toho systému jsem právě na začátku vytáhl a pak to prohrál, že to není jako trochu to chvíli jde, pak něco povytahám, pak to zase trochu uložím, pak to zase trochu povytahám, ale že to je fakt jako oddělený, že jako ty části, kde se komunikuje a kde se jakoby zpracovávají
Ale zrovna tady to je jako jedna z těch jako složitějších věcí už, takže do toho bych se prostě moc ze začátku nepouštěl. My tady to nepoužíváme, myslím, že Pepa to zkouší v nějakém osobním projektu, co vyvíjí, tak to zkouší aplikovat a vlastně to máme jako takový playground, kde on testuje různý ty koncepty, jestli by dávali vůbec smysl pak je dát do toho. Ale další jako možnost nějaký, prostě začal bych osobní projekty, určitě bych s tím nezačínal v nějakém větším týmu, takže spíš to vyzkoušet na nějakém jako hodně malém týmu nebo individuálním projektu a pak až tam, až se jakoby zvaliduje, že vám to jde nebo vám to vyhovuje, tak pak to začít třeba nutit ostatní kolegy v týmu používat taky. Tak jo, já si myslím, že to asi stačí, aby jsme zase nezabředli moc hluboko, protože ono přeci jenom v podcastu se špatně popisuje kód. Ale myslím si, že i tak to bylo zajímavé, že jsme pochopili ty základní koncepty a proč ano a proč ne. Takže vám děkujeme, držíme palce, ať se vám daří ty další koncepty nasazovat dál. Takže to byl Jan Široký, Josef Starých Fojtů z Muse Systems. Díky. Tolik další velmi inspirativní rozhovor. A co dál, Vojto? Na co můžeme pozvat v dohledné době? Tak já nemůžu říct dohledné době, ale my 2. a 3. listopadu 2019 plánujeme konferenci, která se bude jmenovat .NET Days. Zatím teda ještě není otevřená registrace, to ještě daleko, ale už scháníme speakery a sponzory. Tak pokud by vás to někoho zaujalo, tak se můžete podívat na web .netdays.cz a tam se dozvíte další informace. O čem to bude? Co se tam lidi třeba nebo potenciální sponzoři můžou dozvědět? Tak je to zaměřený na 2 hlavní oblasti. Jedna je vlastně IT pro Power BI a tak dále a druhá, jak napovídá název, je .NET a vývojářská sekce, která bude vlastně asi ta větší trošičku, kde budeme prostě řešit novinky v .NETu a vývojářský typy a tak dále. Tak to bude zajímavý. Já jsem zabrousil jenom rychle na Geekcore, abych se podíval, jestli se třeba nekoná v dohledné době něco kolem funkcionálního programování. A samozřejmě ano, našel jsem, že 28. května, což znamená za měsíc, bude další meetup F-Sharping, už 24. a bude tam vystupovat Peter Semkin a bude asi anglicky. Takže je to na Žižkově, můžete se tam zastavit na geekcore.cz, najdete tuhle akci a nějaký další samozřejmě taky. Tak perfektní, tak to určitě bude zajímavý i v návaznosti na náš současný díl. Tak my se na vás těšíme u příštího a naslyšenou. Naslyšenou, mějte se krásně, kdyby vás zajímaly detaily o téhle epizodě nebo jakékoliv další, zajděte na www.dotnetpodcast.cz nebo nám napište e-mail na info@dotnetpodcast.cz. No a samozřejmě nás taky můžete sledovat a odebírat na Spotify nebo v Google Podcasts, Apple Podcasts, případně přímo na SoundCloudu máme RSS-ko. Naslyšenou příště.